Pátek 6. ledna se v Hlineckém multifunkčním centru uskutečnil tradiční věneček. Tento ples, který je závěrečným vyvrcholením uplynulého kurzu tance a společenské výchovy, byl zároveň první společenskou akcí letošní plesové sezony. Mladí tanečníci začínali loňský kurz tanečních ještě v Orlovně, ale s prostředím nového sálu multifunkčního centra se měli možnost seznámit již v polovině prosince při druhé prodloužené, která byla poslední regulérní lekcí kurzu. Ples na ukončení kurzu tance a společenské výchovy zahájil slavnostní nástup všech účastníků tanečních v čele s tanečním mistrem Bohumilem Černým a jeho partnerkou Lenkou Kratochvílovou. Po nastoupení a představení se divákům přišly na řadu ukázky zvládnutých tanců. Po této sestavě došlo také na rodiče a další pozvané hosty či rodinné příslušníky, kteří byli vyzváni k tanci. Během večera nechybělo ani originální předtančení. Poté již začala volná zábava, kde k tanci a poslechu hrála hudební skupina Artur. Ukázku z pátečního věnečku přinášíme v aktuálním kaleidoskopu pro tento týden.